Baka lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a v minulém videu jsem vám chtěl ukázat tenhle maják, jenomže jsem si to dal jenom pro sebe. Takže kdybyste chtěli ukázat, jak se to staví, napište mi to do komentářů. Ale teď už k samotnému videu. Tak jo, a dneska, jak už jste poznali z názvu videa, budeme dělat automatickou farmu na semínka v Minecraftu. Úplně funkční a úplně prostě dobrá. Tak jo, myslím, že můžeme jít na to, jenom jsem zde zapomněl dát páčku, kterou budeme potřebovat. A možná ještě repeater, ale to ještě uvidím. Tak já si ho pro jistotu vezmu, ale možná ho fakt budeme potřebovat. Tak vezmu si repeater. Tak. A vlastně si už uděláme vlastně bloky, ze kterých bychom to chtěli stavět, ale pochopitelně si jich nedáte takových 20, protože ta voda vám vlastně nevystačí úplně. Tak, já si tu vodu dám takhle. Tady bude vlastně voda, která to vlastně celý bude tady zalívat. Můžete si to udělat jakkoliv velký. Já si to třeba udělám takhle. Já si to udělám i na druhou stranu, kolik mám těch bloků, blbě, pardon. Tak, takhle. Kolik mám těch bloků hlavně? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bloků. OK, tak dáme 7 bloků a tady si uděláte, vlastně já si tu udělám ještě jeden blok, aby to vycházelo a dám si tady tohle, ty half bloky, které si tam můžete dát, ale i nemusíte, jak chcete, ale líp se vám to potom bude dělat. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a tady už si dám tu díru. Dám si tuto díru. Dám takhle. Tak. A do téhle vlastně, nebo já si, víte co, nejprve si dáme vodu semka, kterou zde opravdu potřebujeme. Tady si musíte dát vodu, to je jako nejvíc důležitý. Tady vlastně, já si to tady celý zničím, aby se mi to tam líp dávalo. Tak vlastně semhle si musíte dát vodu, kterou vlastně mám v inventáři. Pokud si to chcete dělat v survivalu, je to docela na materiál náročný. Samozřejmě, jak mám tady tu motičku diamondovou, tak si ji nemusíte dávat samozřejmě diamondovou, můžete si ji dávat jakou chcete, ale já prostě volím diamondovou. Vlastně ty half bloky už nebudu potřebovat, tak já si místo toho třeba vezmu hlínu. tak, abych to pak mohl zadělat. Tak. Takže co budeme dělat? Prostě zde nasázíme vodu. Samozřejmě to nevystačí, tak ji nasázíme i zde. Aby to fungovalo. Tak. Takhle by to celý už mělo fungovat. Tak, dobré. Zde už si dáme pouze bloky. Tak, jo, dobré. Tak, bloky si zde dáte. Tak. A tady vlastně tuhle půlku už můžeme dělat. Tak. Vlastně tady to už můžeme udělat. Tak, teďka si to sami uděláte na druhé straně a samozřejmě pro vás to bude úplně lehký. Já vás znám. Tak. Tak, tady si vlastně dáte jako blbost, no pardon, to nevadí vůbec, že jsem to tam dal. Aha, já tady mám vlastně ty half bloky, tak tady nemusím to ničit. Vlastně, tady jsem zapomněl, že to nemusím ničit, pardon. Dáme sem ty bloky. No a teďka samozřejmě nasázíme tu vodu a už to bude lehký. Ta voda je asi nejtěžší, protože musíte ničit ty bloky a to mě zrovna nebaví, no. Abych vám pravdu řekl, no, nevadí. Tak, dáte si ty bloky. Dobré. Dobře, ještě tohle. Super. Ještě tady
natáčení se mi nepodělá, no nevadí. Tak, zde, když máme ty health bloky, vlastně bude to v tom způsobu, že do těch dispenzerů se dá voda, samozřejmě, pochopitelně. Dá se do nich voda, kterou vlastně, tady bude páčka a tady bude páčka, nebo můžete si to dát, jakože i na obojí si to můžete dát studma, jako si to napojit, ale asi budete potřebovat ty repeatery. Tak, já si dám do těch dispenzerů vodu, ale je to docela náročný pro mě, že mě to nechce furt lávu. To by to dopadlo lidi, kdybych tam dal lávu. Dneska se mi stává tolik failů. Tak, poslední vítězná voda. Tak. Dobré. Tak, vidíte, že máme to vlastně takovou už skoro hotový. Jenom udělat ten redstone signál s tou páčkou. Tak, teďka si tady dáte páčku. Já si to třeba udělám, když už mám ty repeatery, tak já už si to udělám tak, aby vlastně mi to dělalo na ty oboje, aby mi to vycházelo. Tak, tady už si dáme repeater, takže to bude mít na ty oboje vlastně navedený. Aha, blbost, pardon. Když tak, kdybyste nevěděli, jak to tu dát, tak musíte akorát shiftovat. Doufám, že by to mělo fungovat. Čekáme, podíváme se na to, jestli to bude fungovat. Ano, vidíte, že funguje. Tady, až se to dotáhne až sem, tak tady si, jestli chcete, můžete dát zase half block, tak já to tam dám. Teďka třeba růžový z tohoto bloku. Tak, aby vám to vlastně směřovalo tady. Tak. Takže víme, že tohle nám funguje. Aha, tak nefunguje. Jo, aha, chápu, takže musíte takhle. Tak a takhle, tak. Aby se to vlastně ten redstone signál zaktivoval. Tak, teď se to vlastně vypne. Tak, a my si tam už můžeme nasázet ty semínka, já si tam dám obyčejný semínka. Vy si tam můžete dát, jaký chcete. Ale bone meal si vezmu také, vlastně ten jsem zapomněl, ale už mi bez tak nevycházelo místo v inventáři. Bone meal, bez toho bychom to asi nezvládli. Mně se nechce čekat, takže já bez toho nemůžu. Tak. Teď si vezmete bone meal. To je někde, jo, tady by měl být, tak, tady je. A teďka, a máme to, tak, máme to. Myslím, že je to dobrý. Jo, takhle, super. Tak, máme to a lidi, teďka uvidíte, že ta automatická farma opravdu funguje. Tak, vlastně to zničíte, já jsem zničil redstone, pardon. A vidíte, že se vám to vlastně tady celý je. Vy si to můžete vodí se zajít. V klidu i tady si můžete třeba udělat schody a teďka hop, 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 hop. Vidíte, že se to aktivuje. Vypneme. Tak, já si myslím, že automatická farma je hotová. Vidíte, že se vám to tady opravdu vlastně dodá. A když to uděláte stejně jak já, tak z jedné várky vám vyjde 23 sena. Já si myslím, že je to docela výhoda, abyste přežili na jídlo. Já si myslím, že je to lepší způsob než někde, teda horší způsob, než někde hledá nějaké krávy. Ale jako i tak je to dobrý, si to pak už budete třeba v pokročilejším let's play Minecraftu, tak si to můžete udělat, anebo když budete v kreativu, si to taky můžete udělat a můžete jenom jakože si to zkusit. Tak jo. A já si myslím, že to pro tohle video by to mohlo být všechno. Jestli se vám líbilo, tak samozřejmě víte co. Like, koment, odběr, sdílet toto video. No a jinak podívejte se určitě na kanál Honza Čako, který taky vydal video před chvílí. No a já se s vámi loučím. Pozdravujte své rodiče a čau.